Vážení diváci, vážení posluchači, vítám vás u dalšího dílu Intimcastu, tedy podcastu o sexuálním zdraví, sexuální medicíně, kam si zveme vlastně všechny odborníky z oblasti psychologie, psychiatrie, endokrinologie, urologie, gynekologie a příbuzných oborů. Partnerem dnešního natáčení je firma Novatin, velice děkujeme. Tady někde pod námi teďka dole by měl vyběhnout QR kód, tam se můžete podívat na takzvaný průvodce zdravím muže, nebo to, co dokážeme nabídnout tedy mužům s erektilní dysfunkcí a podobně. Na dnešní díl jsem se velice těšil, protože dneska máme opravdu zvláštního hosta a velice vzácného. Moc děkuju, pane doktore, jste přijel, nebo budeme si tykat, my si s Josefem tykáme. Pan doktor Josef Jakabčin, což je kardiolog. A dneska bychom si tedy měli říct o tom, co kardiolog dokáže nabídnout pacientům s nějakým tím sexuálním problémem, nebo vůbec to, co dokáže kardiolog nabídnout mužům. Nebo i ženám, věnujete se jako kardiologové ženám? No Marku, moc děkuji ti za pozvání. Mm-hmm. Ani jsem si nemyslel, že běžný den pracuješ v ordinaci, děláš medicínu a najednou si můžeme o tom povídat. Tak moc děkuji ti za pozvání, velmi si toho vážím. Jestli se bavíme o pacientech, nerozlišujeme muže a ženy. Určitě ne, ani věk. A myslím si, že dneska k té diskusi dojde, že ten problém sice vypadá, že muži se stydí, ale možná, že to je paradox. Možná, že ty ženy ty mají ještě těžší. Tak vidíme, k čemu my dva dospějeme. Do rozhovoru se těším taky. Dobře. Já si rovnou zeptám, proč ses vůbec stal lékařem, nebo jak tě napadlo jít na medicínu? No to je super. Myslím si, že asi to, že si vážím ten život. Ten mě fascinoval vždycky a vidím v tom neskutečnou komplikovanost a přitom možnost objevování. No, například taková ta kardiologie nebo urologie, sexuologie. Myslím si, že všude, kde se podíváš, tak to je úžasný, to je krásný. Takže to mě fascinovalo a škola mi vždycky nějak šla, tak viděl jsem v tom potenciál, že by se to dalo a jak jsem to zkusil, tak mě to velmi začalo bavit. A chtěl ses rovnou stát jako kardiologem, nebo jak jsi k tomu dospěl? Super otázka, protože kdyby teďko poslouchali moji spolužáci na medicíně, tak by řekli jasně, ale Josef určitě od prvního ročníka chtěl být kardiolog. Je pravdou, že vždycky jsem měl tendenci někoho učit nebo jinými slovy poučovat, ale ta kardiologie mě fascinovala. Si představíš ten stroj, to není jen nějaký skrytý orgán, je to úžasný přístroj, který spolupracuje s celým tělem, řídí ho a nechá se řídit. Je to úžasné a v té době, kdy jsem byl na medicíně, tam vůbec ještě ani jsme tolik o srdci nevěděli. A to mě možná ještě víc lákalo, to objevit. Ale myslím si, že asi nejvíc mě oslovilo, a to možná má více zdravotníků, to, že mi během pár krátkých let zemřeli oba dědečkové na srdeční onemocnění. A myslím, jeden na náhlou smrt a jeden na srdeční selhání. A tam se myslím, že to zůstane někde pod kůží a to rozhodlo asi taky. Je nějaká osobnost, nebo jako někdo, kdo tě inspiroval pro to, jak by se stal kardiologem? Nebo to byla prostě souhra náhod? To je zajímavý. No, já myslím, že celý svůj profesní život se potkám s perfektními lidmi. Fakt mám na to štěstí nějaký. Ale vzpomenu si na univerzitní studia a tam například musím říct, že poprvé prvně máš ty knížky, studuješ a máš pocit totálního takového zmaru. Jenom studium a nic jiného. A najednou jsem potkal tam profesora, jmenuje se Milan Kuch, tak ho zdravím, jestli bude poslouchat. A ten mi ukázal, že můžu být kolega, že ta medicína může mít reálný nějaký dopad. Tak to je podle mě první člověk, který mě takhle motivoval. A pak jsem se dostal na chvilku do Prahy a docela mě oslovil nebo fascinoval profesor Petr Vidimský a tím perfektním drivem na ten tah na branku. To je velké jméno české kardiologie. Získal ocenění WHO a myslím si, že ty elity my potřebujeme a já jsem je viděl. Jako to. No a tak možná ještě třetí, protože trojka je dobrý, je profesor Petr Neužil
Homolce, kde jsem vlastně zase mohl vidět prakticky, jak to realizovat. Jo, že kardiolog není jenom v knížkách, jako někdy chirurgové si myslí, ne, že jenom studujeme, ale že rukama dokážeme opravit srdce. No, to bylo úžasné. No, takže tohle to byly věci, ale myslím, že spoustu. Vidíš, protože sice jsme pořád ještě mladí chlapci, ale nějakou kariéru máme za sebou. Vidíš nějaký jako vývoj v té kardiologii, jako změnilo se něco, nebo je tam něco, co od té doby, kdy jsi studoval medicínu do teďka se úplně změnilo, nebo úplně jako jiný přístup v kardiologii k srdci? Ano, jistě. Když vezmeme těch 25 let, bohužel už tolik to je, Marku, čtvrtstoletí uteklo, byl obrovský pokrok, ale přicházel právě s zlepšováním technologií na jedné straně, kdy jsme dokázali vstupovat do srdce bezpečně cévami a pro pacienty nebo posluchače, kteří to nerozumí, se jmenuje to katetrizace. Katetrem se dostáváme do srdce, ale to není jenom nějaký drátek, ale je to vysoko specializovaný zdravotnický prostředek, kterým dokážeme opravit arytmie, infarkt myokardu. Dneska už nahrazujeme chirurgii, chlopní. Je to úžasné, takže tohle je obrovský pokrok. No a v té farmakologii, možná se k tomu dostaneme, ale to je obrovský skok dopředu, kdy dokážeme dneska perfektně léčit ischemickou chorobu srdeční, lipidy a zejména srdeční selhání, které je docela na rozmachu epidemiologickým boomem. Jo, takže je to úžasný, je to obrovský skok. Myslím si, že to, co jsem uměl na konci studia, dneska by nestačilo ani na jeden den praxe. Je něco v praxi právě, co tě jako baví doteďka, nebo já vím, že jsi arytmolog, říkám arytmolog. to ano, arytmolog. Je něco, co tě vyloženě jakoby baví, nějaký ten typ výkonu, nebo nějaká nemoc, nebo nějaký výkon, prostě, který tě baví doteďka a těšíš se na něj, že dneska přijde ten pacient s tímhletím? Jo, to je přesně ono. Dneska dokonce přišla mladá pacientka taky. No, jsou to katetrizační ablace, zejména ty klasické katetrizační ablace, jako je VPV syndrom, nodální tachykardie. To jsou takové pro mě už jednoduchý výkon. Je to sice asi náročný, ale jak už jsem jich udělal přes 6 000, tak už není taková jako to náročnost. Ale těším se z toho, že zase můžu opravit srdce, toho znají chirurgové, musí nějakým způsobem použít skalpel. A co můžu říct, že co mě nejvíc baví na tom, je vstupovat do toho osudu toho pacienta, být s ním. On to chce, aby jsme byli s ním a mě to baví být s ním a jít ty křižovatky s ním a na ty křižovatce se zastavit a říct, hele, tady já to umím opravit a rád vám to opravím. Nechci, aby to vypadalo pak jak reklama u toho pacienta, ale chci mu pomoct. Fakt reálně. Myslím, že to nás spojuje zdravotníky, že my jsme takový, že chceme pomoct, pokud to umíme. Jasně. Mně se právě třeba tohle z toho jako líbí na mé původní jako urologii, že opravdu jako, že s tím pacientem jako stárnu, že vlastně já si ho nejdřív jako pozvu do té, nebo on přijde za mnou s nějakým problémem, že člověk na začátku jako rozhodne, jestli bude léčit konzervativně jenom lékama, nebo jestli ho prostě operačně, pak si ho, když se podaří, tak si ho třeba i odoperuju a pak si ho jako sleduju dál a vidím ten vývoj, jak prostě stárne, nebo jestli se ta operace povedla, nebo jestli ještě bude k tomu potřebovat nějaké léky a podobně. Tak to vy kardiologové máte taky, že stárneš se s tím pacientem. Přesně tak. A to, co popisuješ, to tě dělá tím psychologem, kdy najednou ty si odoperoval, ty si udělal vlastně to, co jsi byl školený, ale najednou se stáváš rodinným partnerem v tom jejich osudě a si tam chvilku, ten pacient přichází na chviličku k tobě, ale pro něho je to velmi významná věc a těch pár minut, který s tebou stráví a tam kolikrát ty lidi jdou jak pánu faráři. Máš pravdu. My sexologové tvrdíme, že erektilní dysfunkce vždycky předchází o několik let, teď se můžeme hádat, jestli to je 2 roky, 5 let, před nějakou právě jako kardiovaskulární chorobou nebo nějakou komplikací.
a tvrdíme, nebo ten princip, my tedy tvrdíme, že vlastně penilní artérie nebo ty tepny, které vedou do penisu, jsou v těch kavernózních, v těch topořivých tělesech, tak jsou tak malé, to je průměr 1 až 3 mm, nebo 1 až 2, řekněme. Takže pokud dojde k nějakému ucpávání cév, vznikají tam nějaké ty aterosklerotické pláty a podobně, tak to vlastně předchází infarktu a podobně, protože ty vaše tepny, zase ty koronární, jsou 3 až 5 mm, říkám to správně. Je to tak, takže je tam moje myšlenka, nebo naše sexologická jako správně, myslíš, že je to Jistě. tak? A to je dobré, že sexologové a urologové nad tím přemýšlejí. To je krásné. Cítím jemnou ironii. Ne. Já to vidím v tom ten holistický přístup. Konečně vidíme pacienta, nikoli v svůj obor. Jo? Je to nádhera. A přesně i to, když jsme se bavili o ty kardiologie, mně se líbí, že ta kardiologie dokáže vlastně vstupovat do všech těch oborů a vidíš i do ty urologie a sexologie, neboli obráceně, vy vstupujete nám do naší hry a to je uprostřed je ten pacient. Že jo? A přesně tak, jo. Ty cévy, které jsou postižené, můžou vydávat různé signály, symptomy pacientům a taky můžou být na některých místech němé. A proto se na ně nemůžeme někdy spolehnout, ale příklad prokrvení mozku, prokrvení srdce, plic a nebo právě při erektilní dysfunkci. Tady ten symptom může být viditelný. A právě to je to důležité, že vlastně my čelíme právě problému tepen a víme, že nejenom ateroskleróza těch malých tepen, ale endoteliální dysfunkce, je to proces celý, patofyziologický proces na úrovni celé cévní stěny. Dneska už víme, že ta stěna, to už jsme věděli dávno, že má přibližně 3 vrstvy, ale ta stěna celá společně musí být zdravá jak od ty vnitřní výstělky, tak po tu vnější výstělku. A pokud dochází k zánětu, dochází k ateroskleróze, poškozování těchto tepen, tak vznikají symptomy. A můžou být, jak jsi říkal, prvním příznakem blížící se velké příhody. Dokonce statisticky, pokud někoho to zajímá, tak my hodnotíme riziko vzniku infarktu myokardu pacientů, říkáme tomu primární prevence. Přichází pacient a řekne, dostanu infarkt nebo ne, jo, takže my vytáhneme tu křišťálovou kouli. Ne, my zhodnotíme to riziko, ale představ si, že statisticky lze na oko zdravých mužů nad 50 let zhodnotit, že při výskytu docela významné erektilní dysfunkci vzniká až 12% riziko, že do 5 let se objeví nějaká velká kardiovaskulární příhoda. Protože to je docela významná věc, jo, která se objevila. To znamená, že jako kdyby v tom intimním životě nám vzniká nový symptom, který bychom měli, nesmíme ho opomenout a měli bychom ho brát vážně. Jak to vidíš ve své praxi? Stěžují se ti pacienti nebo mají tu odvahu, že vlastně jako by přijdou za tebou, pane doktore, já k vám chodím prostě dlouho, jsem po infarktu, nebo prostě sledujete mě tak a já mám teďka nově potíže s erektilní dysfunkcí, dokážou se ti svěřit, a nebo je to naopak, že třeba pacienty dostáváš od nás, sexologů, urologů a podobně? To je perfektní otázka, protože myslím si, že každý lékař potřebuje troška ještě i psychologického vzdělání. Tohle nás na škole naučili. Ale co si všímám, je, že ten pacient nikdy se neotevírá do bezpečného prostředí komunikace hned na první kontrole, na prvním vyšetření. Sdílí jenom informace, pokud má pocit, že to je bezpečné. Proč to tak je, to je už druhá věc. Proč tak vnímá tu erektilní dysfunkci jako potřebu bezpečného prostředí. To je jedna věc. Takže bezpečné prostředí je vytvořit soukromý, otevřený přístup, férové jednání, klidný hlas, klidné řešení. A už by měl alespoň jednou zažít, že dohoda, kterou vytvořil lékař, pacient se splnila. A v tom momentě ten pacient se otevírá. Ale první, jak jsi se ptal, na první dobrou ne. Určitě ne.
Co partnerky mužů? Stává se někdy, že vyloženě jako přijde pár, nebo jako, že ta partnerka dotáhne toho nemocného muže a ta ti teprve jako začne říkat, on má bolesti na hrudi, on má tyhle ty prostě jakoby příznaky, a nebo spíš chodí třeba jakoby muži sami a svěřují se. Ne, to jako rád bych ti řekl různé příběhy nemocí, které byly spojené s intimním životem. Ale když se bavíme čistě o tom, jestli ta partnerka požaduje, aby jsme řešili erektilní dysfunkci, tak je to, takhle se to nestává u mě. U mě se stává to, že vytáhne papírek, na kterém má napsáno od manželky jasné instrukce. Takže má tam napsáno, nezapomeň recepty, zeptej se, jestli můžeme do Chorvatska, jestli můžeš do teplých lázní a nezapomeň na tu erekci. No a jak to tedy je, když třeba vezmu muž po infarktu, může mít sex? To je perfektní otázka, protože spoustu nás takhle nějak straší každoroční Vánoce, když tak vemeš ty pelíšky, ty víš můj názor na to, že v pelíškách je tam napsáno, je tam řečeno, že pacient o svatební noci exitoval. Ano, a takhle se vystraší ty naši pacienti. A myslím, že to je mýtus. Když se riziko náhlého úmrtí nebo kardiovaskulární příčiny tam je, jistě, ale je malé. Je zanedbatelné v tomhletom, pokud ale se dodrží určité pravidla a dodržíme to, že víme, o jakou diagnózu se jedná. Ty jsi se zeptal po infarktu myokardu, takže ten kardiolog by měl si být jistý v tomhletom, že udělal maximum pro to a je to takzvaná stabilní už forma ischemické choroby srdeční a pak to riziko už není tak významné. Ale když se ptáš na to, tak statistiku zase má, určitě někdo má rád, tak když dělali takovou statistiku post hoc na soudním lékařství, tak abych nebyl úplně ty přesné čísla, ale představ si, že až více než 50% těchto různých příhod, úmrtí se stalo právě v nemanželským intimním styku. No. To bych se tebe chtěl zeptat, proč to tak je. Jako, jestli to... Člověk asi jako vydává víc energie, my chlapi se rádi jako předvádíme, že jo, my jsme takzvaně jako dělaní na výkon, takže my tlačíme na to se předvádět, prostě zvlášť před tou cizí partnerkou nebo jinou partnerkou než tou domácí. To je právě to, že vlastně my těžko nasimulujeme v kardiologii tu úroveň ty zátěže, kterou ten partner nebo ten klient náš absolvuje. Protože si vemeš, je tam souhra fyzické zátěže, souhra velké psychické zátěže, ale plus tam je očekávání, stud a na závěr tam do toho vstupuje velmi silný, dejme tomu, výbuch vegetativního nervového systému. To jsou vnitřní nervy, které neovládáme a nemůžeme je přesně jako pohlídat. Takže jistě je to těžko nasimulovat, ale máme určité nějaké postupy, které pacientům doporučíme. Já vím, že vy máte nějaké MET, nebo co je v kardiologii zkrátka MET? To je metabolický ekvivalent. Snažíme se tu zátěž, kterou ten pacient, zjednodušeně řečeno, kterou pacient má, snažíme se zaškatulkovat do nějaké náročnosti. Dá se to vypočítat s potřebou kyslíku organismu, anebo dá se to jenom podle tabulek vyhodnotit. Takže například taková svížná chůze do 5. patra, nevím, jestli to je 6 met, to je docela velká zátěž, občas to zkusím a je to dost velká zátěž. Jako. No ale to není o tom sexu, o tom intimním styku, protože myslím si, že data jednoznačně ukazují, že ta intimní akce je přibližně 2 až 3 metabolické ekvivalenty, takže jsme o dost bezpečné zóně. Jo, takže když vyjdu do 5. patra a nezadýchám se, tak... To už je až moc, já si myslím, že ti stačí druhý patro jako v klidu. Svížnou chůzi, myslím si, že je bezpečný. Ale co je tam důležitý vyjít? Důležitý považuji, že při ty zátěži nemáš potíže, nemáš bolest na hrudníku, není tam bezvědomí nebo pocit prekolapsu, arytmie nebo nějaký jiný symptom, protože
ta zátěž sama o sebe je vlastně jako kdyby přiblížení Hmm. toho problému Mhm. a zvýraznění symptomů. Hmm. A když se to objeví, tak místo nějaké ty sexuální aktivity je dobré vyhledat prvně praktického Mhm. lékaře, pak kardiologa. Ale pokud tohleto dokážeme zvládnout bez symptomů, Mhm. tak si myslím, že jsme v bezpečné Hmm. zóně. Hmm. Vy kardiologové se nestaráte jenom o té muže po infarktu, nebo já jsem to tak jako zjednodušil, ale určitě je potřeba starat se tak nějak komplexně o to muže, i co se týče vysokého krevního tlaku, cholesterolu nebo vůbec jako lipidů a podobně. Máš tam nějaké jako doporučení pro pacienty, jak o sebe dbát, nebo co je všechno potřeba? Přesně tak. Toto říkáš, že je to nejdůležitější. Hmm. To sdělení, pokud by ty naši posluchači si vyslechli. Že pokud se objeví erektilní dysfunkce, jak jsem říkal, že nám hrozí do 5 let nějaká ruleta neštěstí, Ano. tak vlastně se začínáme hrát takovou docela nehezkou hru na postupku. Hmm. Jo? Začneme sbírat vyšší tlak, vyšší cukr, vyšší kyselou močovou, vyšší cholesterol a tak dále. Sbíráme, no a jak to v tom pokerové hře, když vyložíš, tak většinou vyhraješ, tak tady vyhraješ většinou nějakou kardiovaskulární příhodu. Mrtvici, infarkt, nebo nějakou ischemickou chorobu dolních končetin. Takže je potřeba začít velmi brzo. Už když jsou takzvané jenom první změny v těchto metabolických anebo vyšetřovacích, vyšší tlak a reagovat. Vyšší cukr a zejména obezita, pohyb, životní styl. Je třeba hned. Zeptám se na léky na vysoký krevní tlak, antihypertenziva, protože zase v té mé praxi často prostě muži přijdou s tím, že mají erektilní dysfunkci, ale svádí to na to, že dostali léky na tlak. A teď je třeba jako odmítají vůbec prostě brát, nebo si je sami prostě snižují a berou si prostě půlku a tak různě jako by si to ty sami dávkují, sami je dávkují. A většinou jakoby tvrdí mě, pan doktor prostě řekl, že když už dostanu léky na tlak, tak je prostě musím brát celý život. Je to tak, nebo dá se měnit tato medikace? Ty pacienti častokrát vypozorují ty změny. Ne vždycky, ale správně vyhodnotí tu změnu. Někteří vyhodnotí tu změnu a pojí to změně medikace. Už si neuvědomují, že vlastně ta medikace byla jako cesta k vyléčení a ta nemoc byla právě ta, která způsobila tu erektilní dysfunkci. Zjednodušeně, když pacient má opakovaně hypertenzní akcelerace, ta nemoc sama sebou nese i poruchu erektilní dysfunkce. Dejme tomu ještě jeden příklad. Spánková apnoe, pacient má obezitu, chrápe, dusí se v noci, on si to neuvědomuje a ta vede k vysokému tlaku, hypertenzní akceleraci a erektilní dysfunkci. A my začneme léčit pacienta a on si spojí tu léčbu s tím problémem. A ano, je potřeba to odlišit. Není to jednoduché, ale je potřeba vysvětlit pacientovi, že máme určité některé léky ovlivňují právě schopnost vasodilatace a vazokonstrikce těch penilních arterií. Je to významné, ale máme možnost to upravit. Ale pořád musíme léčit, protože my potřebujeme vrátit zpátky tu postupku, o které jsem mluvil, zpátky do toho balíčku karet, aby jsme s nimi nehrali, protože jinak to dopadne pro pacienta špatně, jak jsi říkal. A doživotně, ne vždycky doživotně se musí léčit. Máme možnosti vyléčení, máme možnosti dneska velmi silně se dostává do povědomí metabolický syndrom. To je propojení více nemocí u jednoho pacienta a věříme právě moderní preparáty, které by dokázaly zaléčit pacienta tak dobře, že bychom mohli couvat s lékmi na tlak, couvat s lékmi na cholesterol. Uvidíme. Věřím velký pozitivní vývoj v tomhletom. Takže vydržet, jít se poradit, eventuálně u kardiologa se upraví dávka, nebo se změní preparát, ale léčit by se měl. Určitě by asi taky stálo za to, aby se pacient jako nestyděl. Jakoby, že ho říct, že vaše léky jako jsou dobré, tlaky mi prostě snížily, tlak mi snížily, ale mám k tomu nějaké nežádoucí účinky typu právě erektilní dysfunkce a podobně. Přesně tak. Vlastně to stydět se je
pocit takový zažít krátkodobou trapnost, jako kdyby, jo. Ale já říkám pacientům a bohužel říkám to těm, co pak nakonec mi to řeknou, a takže musím najít jinou cestu, jak oslovit ty, kteří to neřeknou. Že vlastně chvilku trapnosti to snesou, ale daleko trapnější a ne dobré je pak to dotáhnout až do toho extrému. A pak už každý vlastně vidí, že tady se mělo udělat nějaký bod, kde se mělo začít léčit, a to je daleko trapnější. Takže snažím se vysvětlovat pacientům, že nadhodím to téma, že tady může být tenhle ten problém, zamyslete se doma nad tím, můžeme to probrat, určitě je tam nějaká cesta upravit. Ten pacient chce vědět, že to není jeho osobní selhání, že to je jeho problém, ale že je to medicínsky definovatelný, ideálně, když tam přidáme ještě diagnózu, že jo, nějakou MKN, no a pak, že je to řešitelný. No, a ještě možná návrh, že to celé se dá zabalit, že ten lékař je s ním. Já vždycky jako doporučuji těm pacientům, jako říkám, jako při vaší chorobě je typické, že k tomu je třeba erektilní dysfunkce nebo nějaká jako jiná sexuální dysfunkce, takže ten pacient se jako necítí sám, přesně jak se říkal, jako že není to jeho chyba, ale prostě je to chyba. Myslím si, že ten silný moment je ho přesvědčit z toho falešného přesvědčení, že je to jeho selhání. Jo. Častokrát a teď mimo erektilní dysfunkci přichází pacienti po infarktu myokardu a vidím vlastně střelenou zvěř. Víceméně zničeného, psychicky utlačeného, depresivního chlapa nebo ženu. A na tom by měl pracovat tým psychologů a jsem tam, že jo, ty jsi tam jako svoji odbornost. Myslím si, že je potřeba říct, že to není jeho selhání. A hlavně nestigmatizovat, jo, že to máte za to, že jste kouřil, to máte za to, že jste byl obézný. Tohle nedělá nikdy dobrotu. Možná to někoho napadne někdy, ale nikdy to neudělá nic dobrého. Já jsem se ptal na ty léky na vysoký krevní tlak, ale jsou nějaké jiné skupiny léků, které právě používáte jako kardiologové, které pak dělají třeba ty potíže se sexem, jako jsou ještě nějaké jiné skupiny léků? Ano, my se dost často hrajeme v ty farmakodynamice z vazodilatací a vazokonstrikci. Hrajeme se častokrát s katecholaminmi, takže receptory na katecholaminy, takže naše léky častokrát budou ovlivňovat nějaký způsobem vazodilataci a vazokonstrikci. Například právě léky na srdeční selhání, máme velmi účinné léky, můžou ovlivňovat a myslím si, že je potřeba už teďko na straně toho lékaře upozornit, že teď už jste dostal lék, který tohleto fakt reálně dělá a může ovlivnit. Například určitě máme propojení taky močové infekce a to je skupina léků, která je tím známá pro srdečním selhání, takže myslím si, že to je už ale povinnost toho zdravotníka, už zdravotní sestry nebo lékaře upozornit, že takové léky dostává. Co taková ta naše kombinace, že nebo my erektilní dysfunkci léčíme pomocí inhibitorů 5-fosfodiesterázy, tam je jako nějaká ta kontraindikace, že člověk by k tomu neměl brát nitráty. Píšete ještě hodně, nebo dávají se pacientům hodně teďka nitráty, nebo to už je tak jako lehce opouštěná léčba? No, to je dobrá otázka. Ale to původně nitroglycerin, že jo, dynamit, že jo, ano. nebude nikdy zapomenut v medicíně. Nitroglycerin je velmi silný donor oxidu dusnatého a dochází k vazodilataci a my ho potřebujeme zejména v akutní medicíně, kdy potřebujeme rychle roztáhnout cévu, ale pod kontrolou lékaře. Dostávají pacienti spray nitroglycerinový pod jazyk, dostávají dlouhodobé nitráty, takže ano, mají pacienti tyhle léky. Je jich ale míň pořád, protože vlastně ta, jak jsem říkal na začátku, katetrizační léčba se zlepšuje a proto vyžadujeme míň a míň pacientů, kteří mají trvalou anginu pectoris. No ale když se vrátím těmto lékům, inhibitorům fosfodiesterází 5, tak
to jsou naše léky, Hmm. kardiologické, já ti Ano. je to nedám ještě zatím. Jo? I když jsme je museli, když se takhle vcítím do ty farma biznisu, museli jsme je v tom 98. myslím, opravdu, že museli jsme vám je dát, protože nám to pacienti víceméně ten výzkum dokončili sami. Jo, jestli víš, Tenkrát to začalo jako lék na plicní hypertenzi, že jo? No, plicní hypertenzi a anginu pectoris, právě o který mluvíme, právě. A vlastně důkaz pro anginu pectoris nebyl dostačující, statisticky významný. No a vedlejší účinek toho léku byl tak zajímavý, že už myslím, že za 2 roky na to firma i hned změnila indikaci, ale ten lék pořád používáme, jinak kardiologii v docela běžně, ale v centrové léčbě plicní hypertenze. Ale vidím, že jsi velmi vzdělaný, protože myslím si, že o plicní hypertenzi, kromě kardiologů, tak někdo neví. Tak Co zdravý životní... Děkuji. Co zdravý životní styl? Má to ještě vůbec smysl být hubený, nebýt obézní, mít svaly než tuk a podobně? Má to i smysl pro kardiologii? To je hlavní naše téma. Stalo se mi, že přichází pacient a my se zapomeneme a začneme mu radit do života. On řekne, já jsem přišel na kardiologii, ne pro rady do života. Jo. Takže ano, je to velmi důležité. Když si představíš, neexistuje asi ani jeden moment od vlastně dětství až po stáří, aby jsme tyhle návyky zdravého životního stylu ještě neskusili upravit, vylepšit. Jo. Nebýt obézní, dneska máme obrovský boom obezity a pokud to nezastavíme, tak nám naroste ještě víc pacientů s tím kardiorenálním metabolickým syndromem. Takže jednoznačně musíme upravit tu léčbu, to jídlo, tu životosprávu. A když tak se podívám do toho reálného světa, nemyslím si, že někdo jiný než ten pacient sám to zvládne, protože vlastně jsme vystaveni stresu, vystaveni rychlému jídlu. Když přijdeš do supermarketu, máš jídla, které jsou absolutně nezdravé a jsou vystavené na úrovni očí. Já jsem dokonce na absolutně nezdravé jídla dokážu nakreslit srdíčko pro vaše srdce napsat. Je to docela už nekalá praxe, bych řekl, potravinářského průmyslu. A proto nikdo jiný než ten pacient nemůže být ten poslední rozhodující moment, který rozhodne, já musím žít zdravě, já nemůžu si plést jídlo s živinami. Jako pacient jsem mu říkal, že prosím vás, musíte jíst víc zeleniny. A on říkal, před jídlem nebo po jídle. Možná je tam chyba už od toho školského věku. Jo? Nemyslím si úplně, že jsme udělali ve školství dostatek, aby jsme poučili o zdravém životním stylu. Myslím si, že ještě máme co dělat v školství. A kdyby jsme do toho investovali, bylo by to úžasné pro naše zdraví. Já se vždycky ptám, nakonec máš nějaké jako rady pro naše posluchače nebo vůbec jako pacienty, co udělat třeba už dnes odpoledne nebo dnes večer, aby zlepšili svoje jak kardiovaskulární, tak vůbec sexuální jako zdraví. Poradil bys něco? Dneska večer, nějaké rady, jo, na večer. To je těžká otázka, ale když bych to rozdělil na 2 skupiny. První, pokud mám problém s erektilní dysfunkcí, nebo aspoň si myslím, že to by mohl být problém, tak mám si teď uvědomit, že to není moje selhání. Že mám pravděpodobně čelím problému cév, problému metabolismu. Zamyslím se nad tím, co můžu pro sebe udělat v tom zdraví, začnu studovat víc o tom, navštívím určitě praktického lékaře, co se týče ty prevence. Každý 2 roky máme preventivní docela širokou dneska škálu vyšetření a pokud ten praktický lékař uzná za vhodné další doplňující vyšetření, tak ho absolvovat a nebát se. Pokud ale v druhé fázi, pokud chci poradit těm, kteří nemají právě ještě tyhle ty problémy, tak ať si vzpomenou na to, že je daleko lépe vyřešit problém s vysokým cukrem, vysokým cholesterolem, tlakem dřív, než pak, když už je rozjetý ten problém. A že není tak trapné přijít a
postěžovat si na preventivní prohlídce, ale trapnější je to prožít si tu komplikaci a žít pak s následkami. Tak jo, já ti moc krát děkuju, že jsi přijel, že jsi navštívil náš tedy Intimcast. Těším se, až vydáme tenhle ten díl. Děkuju posluchačům, děkuju divákům a těším se zase při dalším díle. A děkuju ti taky.